Vítejte v inovované verzi Color Simulátoru verze 2.0. Aplikaci, která vám usnadní výběr barvy pro interiér nebo fasádu vašeho domu. Po načtení titulní strany naší webové aplikace se zobrazí možnosti vytváření barevných simulací z předem připravených fotografií, které jsou již uložené v aplikaci. Dále pak vytvoření barevné simulace z vlastní fotografie a možnost otevření vašeho dříve uloženého projektu. Pojďme se podívat, jak pracovat s připravenými simulacemi. Jednoduchým kliknutím na fotku si načtete objekt, který chcete nabarvit. Všimněte si načtení všech ploch k nabarvení v levém panelu. Vybarvení předpřipravené fotky je velmi jednoduché. V horní části pravého menu si vyberte, zda chcete použít barvy na exteriér nebo interiér. Kliknutím na roletku zvolíte vzorkovnici, podle které budete plochu obarvovat. Následně pak vyberte konkrétní odstín. Kliknutím na vámi vybranou barvu se zobrazí širší škála odstínů pro konkrétní výběr barvy. Jakmile přesunete kurzor na fotku, probliknou vám jednotlivé stěny nebo objekty, do kterých můžete barvu nalít. Kurzor má tvar kyblíku, kam kliknete, tam se objeví vybraný odstín. Odstín, který jste na vybranou stěnu aplikovali, uvidíte v levém menu. Tento postup pak opakujte a aplikujte odstíny na všechny plochy. Nyní si ukážeme, jak připravit simulace z vlastních fotografií. Po kliknutí na ikonu s obrázkem fotoaparátu si vyberte soubor z fotografií objektu, na který chcete aplikovat simulaci barev. V levém menu najdete volby pro vyznačení ploch, které budete následně obarvovat. Počet stěn můžete přidávat nebo ubírat kliknutím na tlačítka v dolní části menu. Názvy stěn si můžete přejmenovat. U každé stěny lze nastavit průhlednost barevné vrstvy. Čím menší průhlednost, tím méně vidíte obarvenou plochu na původní fotografii. Čím větší průhlednost, tím lépe barva kryje. Nicméně ztrácíte tím prostorový efekt fotografie. Kreslení ploch je jednoduché, jen nezapomeňte, že pokud použijete volbu kreslit čáry nebo kreslit výřezy, musíte skončit v tom bodě, ve kterém jste začali a v tomto místě dvakrát kliknout. Změnu barevnosti pak realizujete velmi jednoduše. Prostě klikněte na stěnu, kterou chcete obarvit a ve vzorkovnici si vyberte příslušný odstín. Kliknutím na ikony v horním menu můžete obrázek zvětšit, zmenšit či posouvat po ploše. Jednotlivé verze vaší upravené fotografie můžete ukládat do mezipaměti kliknutím na ikonu dočasně uložených projektů a zvolit možnost Uložit verzi. Zvolením ikony Výstup si můžete vaší simulaci vytisknout, uložit jako soubor ve formátu PNG nebo uložit jako projekt pro opětovné otevření a následné úpravy. Uložený projekt si načtete tak, že zadáte číslo projektu do políčka pod ikonou s obrázkem diskety. Upozorňujeme, že simulace odstínů je pouze orientační, vzhledem k odchylkám daných zkreslením vašeho monitoru, případně tiskárny. Přesné odstíny vždy vybírejte z reálných vzorkovníků na prodejních a tónovacích místech.